Dobrý den, já vás zase vítám v zahradě Shibumi, což je tišina srdce. Hledám postel. Je dobré si uvědomit, že obrovská část lidí na této planetě žádnou postel nemá a že spí kdekoliv, i třeba na betonu, přikryti pouze hadrem a spí. Takže jestli si neděláme trošku velké problémy. Tohle téma jsem zvolila, protože se mě někdy lidé ptají, jakou matraci si mají koupit. Já se jich ptám, jak se jim spí na jejich matraci. A oni mě často řeknou, no dobře. A říkám, a proč chcete kupovat novou? No protože se má koupit matrace po 10 letech. Tak jim říkám, ať to nedělají, protože to je zbytečné. Když najdete postel a matraci, na které se vám dobře spí, tak buďte vděční, že se vám dobře spí, protože to je ten největší dárek. První otázka je, jak pevná by měla být matrace. Jestli může být tvrdá, jestli má být měkká a jak měkká má být. Příliš tvrdá matrace může opravdu způsobit i bolesti, když ležíme, protože si otlačíme prostě kosti nebo omačkáme svaly. Příliš měkká matrace v sobě skrývá takové nebezpečí. My se do ní ponoříme a ona je tak milá, že nás obejme a nemusíme se pohnout za celou noc. A to je někdy vlastně špatně, protože si můžeme přeležet a také, a o tom se vlastně nemluví, že nám to omezí dýchání. Představte si, že když si lehnete a usnete, tak člověku klesá napětí a klesá aktivita. Ale někdy klesá natolik, že vlastně se příliš omezí dech, že příliš málo dýcháme. A to se stane spíše na velmi měkké matraci, než na tvrdé. Ten odpor, který matrace klade, nás vlastně také trochu stimuluje. Stimuluje nás k tomu, že se otočíme a nedovolí tomu napětí tolik klesnout. A v tom je výhoda té pevné matrace. Vlastně na příliš měkké posteli se tak jako trošku rozložíme. Ona se přizpůsobí nám. A v tom je taková past. Vlastně živý člověk, živá bytost jakákoliv, potřebuje být schopná se adaptovat, přizpůsobit svému prostředí. A to prostředí je také postel. Ale když od nás ta postel nic nevyžaduje, tak my vlastně upadneme do nějakého pohodlí. A to pohodlí nás rozloží. To každé pohodlí nás rozkládá. To je potřeba si v dnešní pohodlné době dobře uvědomit. Ale vlastně živý člověk, jedna z jeho vlastností je, že je adaptabilní, že se dovede přizpůsobit. Že se dovede přizpůsobit i náročnějším podmínkám. Nebo i lepším podmínkám. Ale že zůstává vlastně živý a přizpůsobivý. I ta postel nás v tom může vlastně podpořit. Když není příliš pohodlná, když není tak nepohodlná, že se nevyspíme. Víte, co je nejnepohodlnější postel? Parková lavička z takových těch úzkých prkínek. Tam si spočítáte za tu noc všechny svoje kosti a nevyspíte se. Tak to je extrém. Ale dobře tvrdá postel, kde se musíte přizpůsobit a někdy ji taky třeba u kamarádů vyspat na jiné posteli. A nebo si nafouknout tu obyčejnou tábornickou karimatku a vyspat se v lese. To je opravdu
opravdu dobrý trénink. Jak jsem ale řekla na začátku, příliš tvrdá matrace taky nemusí být to ono, abychom se vyspali, protože nás to bolí. Takže někde mezi tím je taková cesta, kde to musíme najít. Když jsem byla naposledy podívat se na matrace, i jako přípravu na tohle natáčení, tak jsem zjistila, že pořádně pevná matrace už se vlastně nevyskytuje. Všechny jsou měkké. A to i ty tvrdé. Tak proto jsem přinesla tuhletu krásnou luční matraci, kterou jsem si nechala udělat na svoji velmi tvrdou postel, protože už se stalo, že moje měkké polstrování mého těla mě pomalu opouští a ta tvrdá postel mě začala bolet. Prostě kosti se trošku více zvýrazní a potom to už bolí a otlačím se. Ta matrace je z pevného molitanu, asi 3 cm silného. A to úplně stačí na holou podlahu, abych mohla dobře ležet a neotlačila se. A je to pevný molitán, který se vlastně protlačí jenom tolik, kolik moje váha ho stlačí, a ta není tak veliká. Když mluvím o váze člověka, tak někdy nás dusí vlastní váha. A to je potřeba také na to myslet, protože přibývá lidí, kteří mají noční apnoe. To znamená, že se jim zastaví dech ve spánku a mohou zemřít. To je smutná skutečnost. Ti lidé přicházejí potom do spánkových laboratoří a končí na dechovém aparátu, což není moc příjemné spaní. Takže jedna věc by byla také uvažovat o vlastní váze a nebýt zatížený svým vlastním masem a tukem, protože nás to dusí. Tohle je vlastně taková pro průměrného člověka dostatečně měkká matrace, je docela tenká, je lehká, přenosná a stačí na jakoukoliv tvrdou podložku. Můžete spát na zemi, můžete spát na nějaké bedně. Na betonu by taky mohli lidé spát a pro chudého Inda by to bylo úplně luxusní. Druhá taková otázka je, jak velikou postel potřebujeme. To je velmi různé. Já třeba jsem zvyklá na tu šířku 80 a když někdy na návštěvě spím na matraci, která je široká 2 metry do šířky, tak vlastně v noci se ztrácím. A někdy mě to nevadí a někdy vlastně se vzbudím a nevím, kde je okraj postele, takže se nedokážu orientovat. To je velmi různé, znám lidi, kteří potřebují širokou postel, protože prostě spí zcela roztažení do všech světových stran. Takže způsob, jak spíme, je vlastně různý. A musíme najít to, co pro nás je dobré. Takže velikost postele je trošku zvyková, na co jsem zvyklá, a trošku právě vědět, jak se hýbu v noci. Jsou lidé, kteří se vůbec nehýbají, jsou lidé, kteří se hýbají hodně, takže podle toho vlastně zvolit také velikost postele. Jaký je okraj postele, je hodně důležité, protože když postel končí tou matrací a ta matrace nemá pevný okraj, tak vlastně, když si sednete na okraj postele, tak můžete už sklouznout. Ano, ta opora na kraji postele je dobrá, užitečná, protože je to opora. Někdy ale jsou ty postele s takovým širokým vlastně dřevem okolo a to zase může, ta matrace je vyšší, pak je to dřevo a vy
vlastně nemáte, jak z té matrace slézt dolů, aniž byste se otlačili o tvrdé dřevo. Takže ty okraje postele je dobré také si oskoušet, co mi vyhovuje. Na ten okraj postele se dá položit knihu a brýle a všechno možný, ale trošku nešikovně se z toho sestupuje dolů. Výška postele je hodně zajímavá věc. Vlastně bychom mohli spát na matraci na zemi. Tam by bylo i to prkno na tu knihu a na ty brýle a hlavně bychom s ní nemohli spadnout. Když jsou rodiny s malými dětmi, tak vlastně nejšikovnější je mít matraci na zemi. Protože děti s ní slezou a zase vylezou a není s tím problém a není žádné nebezpečí, že by děti vypadly z hnízda. To, co je také vlastně dobré, když spíme na zemi, je, že ani my nemůžeme spadnout a je to takové zajímavé cvičení. Starší lidé mají strach před upadnutím a někdy je ten strach velmi omezuje. Ale kdyby spali na zemi, tak umějí se dostat na zem a z té země zase vstát, protože to není tak úplně jednoduché, ale vlastně se tím udržují v pohotovosti a ve schopnosti, že když se dostanu na zem, tak z té země zase umím zvednout. A to je velmi dobré. Je to i dobré cvičení pro lidi, kteří ráno, když vstanou, tak jsou takový jako zvadlí a potřebují se probrat. Tak když ráno se potřebují probrat, tak je dobré vstát a zase si lehnout a zase vstát a zase si lehnout nějak jinak a zase vstát. A to je nejlepší, nemusí to být tak rychle, ale je to nejlepší vlastně tonizační cvičení po ránu. Takže spát na zemi je vlastně nejpřirozenější a má to spoustu výhod. Přesto může přijít čas, kdy pro nás může být opravdu těžké vstát z té země. A pak jsou dobré, vlastně výška postele dobrá přibližně tak asi jako židle. Aby člověk mohl na okraji postele se posadit, spustit nohy dolů, měl oporu pod nohama a mohl vstát, tak jako ze židle. Takže i výška postele tu můžete hledat. Znám jednu ženu, která spí nejradši na horní palandě. Nemusí, všechny děti mají svoje pokojíčky a svoje postele. Ona má tedy patrovou palandu a spí nahoře. Nevím proč, ale spí tam ráda. Z čeho by ta matrace měla být? Já neznám všechny materiály samozřejmě, ze kterých se matrace šijí. Ale některé znám a každý ten materiál má nějakou svoji vlastnost. Může to být sypký materiál, jako jsou otruby. To jsou matrace velmi pevné až tvrdé, podle toho, jak jsou vlastně napěchované. Takže právě takovou velmi tvrdou mám a teď už na ní mám tuhletu změkčovací po nejméně 10 letech, kdy už právě nevydržím na té tvrdé spát tak dlouho. Jsou pružné materiály jako kokos nebo koňské žíně, z toho už se pracuje velmi málo. To byly výborné matrace, protože byly pevné, ale pružné. Kokos má podobnou vlastnost. Všechny ty 3 materiály jsou teplé. Hodně se teď používají bavlněné futony, ty jsou zajímavé. Já jsem měla vlastně několik futonů, ty tenké, ty nejnižší, velmi rychle vlastně se slehnou tak, že jsou tvrdé a zároveň studí, což je velmi překvapivé, ale potvrdila mi to i kamarádka, s kterou jsme tyhle zkušenosti spolu sdíleli. Futon, který jako vydrží dlouho
nějak pružný, má asi takovouhle tloušťku. A to už je vlastně velmi těžká matrace taky. Někdy je potřeba uvažovat i o tom, že když s tím potřebuji manipulovat, tak aby to nebylo tak strašně těžké. Molitany, myslím, že kdo nemá averzi k umělým hmotám, tak jsou velmi dobře použitelné a vydrží poměrně hodně dlouho. Těch plastů je kolem nás tolik, že nevím, jestli se ještě můžeme bez nich obejít. Ten molitan by měl být právě tvrdý, jako tuhý molitan, ne měkký. Hodně matrací má vlastně kombinovanou vrstevnatou podobu, kde jsou různě pružné a pevné materiály a to je potřeba vlastně vyzkoušet zase, co nám vyhovuje. Latex je přirozená pěnová hmota a molitan je umělá pěnová hmota. Latex je poměrně těžký a taky chladivý. Ta pěnová hmota umělá není studená a můžete najít různou pevnost té hmoty a je poměrně lehká, na rozdíl od latexu. Latex je těžký, ty umělé pěnové hmoty jsou lehké. To má také velkou výhodu. Už poměrně zřídka se setkáme s pružinovými matracemi. Ty mají své kvality, ale zjistila jsem, že vlastně, když na ní ležím, tak vždycky cítím tu pružinu a ta je tvrdá. Takže jsem si spočítala své kosti a opustila jsem matraci s pružinami. Možná to bylo způsobeno tím výrobcem, protože z mého dětství si nepamatuju tak tvrdé pružiny. Že z nějakého důvodu ty pružiny jsou teď pevnější a je to na otlačení. Kamarád právě se mě ptal, co má dělat, že má novou pružinovou postel a já jsem říkala, pořiď si měkkou, prostě tenkou vrstvu na to. Tak si to pořídil a spí na tom spokojeně. Někdy přijde situace oslabení, onemocnění, bolestí, kdy přesto potřebujeme se vyspat, potřebujeme si odpočinout. A pak je potřeba hledat, jak si můžeme odpočinout. Velké polštáře nám můžou zvednout vlastně hrudník, když potřebujeme lépe dýchat při nachlazení, při těžším onemocnění a potřebujeme mít ten hrudník zvednutý. To může být ještě strmější. Proto polštáře, nejrůznější pomůcky, je dobré doma mít. Takže velký polštář pro zvednutí celého vlastně horního trupu, polštáře, to je celá věda. A prodavači, šikovní prodavači vám prodají neuvěřitelné věci. Ale dobrý polštář vlastně by měl být přizpůsobivý, abyste si ho mohli tak namačkat a tak složit, jak ho právě potřebujete. Záleží totiž na tom, v jaké poloze spíte. Na boku by ten polštář měl vyrovnat ten schod mezi ramenem a hlavou. Asi takhle. Abyste leželi vlastně, aby vám hlava nepadala ani moc dolů, ani nebyla vypáčená nahoru. Aby ležela v rovině. Ale když spíte na zádech, tak není výhoda mít hlavu takhle zvednutou. Protože to vám zastaví dech. Takže pokud máte dostatečně pohyblivá záda, což nemá každý, tak můžete spát na zádech úplně bez polštáře, a nebo jenom s takovým úplně
maličkým, do kterého se zaboříte. Někdy potřebujeme mít podložený krk a takovýhle polštář, který je měkký a dá se přizpůsobit, vám to krásně udělá. Takže otevře tu dechovou trubici a já můžu krásně spát na zádech. Většina lidí ale spí na boku a menšina spí na břiše. A jsou lidi, kteří nejradši spí na břiše a potom mají problémy ráno rozhýbat ten krk. A nejlepší doporučení je jim říct, no nespěte na břiše. Ale to se mi nelíbí, protože já sama také ráda spím na břiše. Takže jsem našla, jak se to dá trošku šikovně řešit. Problém té krční páteře v leže na břiše je, že otočení té hlavy k rameni je poměrně extrémní pozice. A tuhle extrémní pozici já můžu ze dvou stran vlastně zmenšit. Jedna je, že si podložím rameno. A tímto rameno leží výš a ta hlava není otočená až k tomu rameni. No, když jsem bez toho, tak to rameno spadne dolů. A když si ho podložím, tak ta rotace není tak veliká. A druhá pomůcka je takový malý polštářek takhle za ucho. Takže ta hlava není úplně položená do rotace, ale je trošku nakloněná dopředu. A takhle se vyspím úplně krásně. Jsou noci, kdy nemůžeme spát. Někdo jich má hodně v životě, někdo to nezná, ale může se to stát. A pak je potřeba, abychom našli polohu, ve které sice nespíme, ale můžeme především dobře dýchat a můžeme odpočívat. A na to je potřeba různé pomůcky. Jedna je polštář pod hlavu, pak jsou polštáře pod ramena a ty jsou trošku pevné a případně ještě něco pod kolena. Tohle je poloha, ve které je hrudník velmi odlehčený. A já můžu zhluboka dýchat. Ruce, ramena jsou odlehčená, krk, hlava jsou dobře položené. Podložená kolena vlastně sníží tah na břicho. Kdybych měla nohy úplně natažené, tak mě to trošku tahne tady břicho, vlastně pánev dolů. Všechno zbytečné napětí je pryč a já potřebuji vlastně jenom tu malou sílu na dech, který je zárukou toho, že regeneruju. Ten dech může probíhat vlastně od bránice až nahoru a pokud jenom volně vydechnu, tak to úplně stačí. Žádnou sílu na výdech nepotřebuju. Často lidé, kteří spí na boku, mohou se ráno probudit s bolestmi v kříži. Podobně jako těhotné ženy, které, když spí na boku, tak také někdy se probudí s bolestí v kříži. Je to tahle poloha, klasická poloha, ve které spí spousta lidí, ale může se stát, že vlastně břicho, když je velké, jako u těhotné ženy nebo u pivního pupku, táhne dopředu tak, že vlastně záda se tady dostanou do prověšení. A potom, když se ráno chci vstát a nenarovnám se, tak se to sekne a bolí to.
Na to je nejlepší si to bříško podložit. Nějaký velký polštář, pevný, nacpat si sem něco pod břicho, aby se nemohla ta bederní páteř vlastně prověsit. A tohle je moc pohodlná poloha, i když nemáte velké břicho. Hezky se v tom spí. Někdy takové opory jsou moc příjemné a můžeme si je dát až nahoru, kde si odpočine i rameno. A můžeme krásně prodýchnout do strany. To je taková poloha napůl na břiše a je moc příjemná. Někdy nám může ke spánku pomoci opora za zády. Tak a teď mám krásně opřená záda, můžu na to trošku nalehnout a zahnízdit se. Je to takové bezpečné, zezadu zabezpečená pozice. A můžu se otevřít krásně dopředu. Tak jako předchozí pozice byla tak napůl na břiše, tak tahle pozice je vlastně napůl na zádech. Nejenom polštáře jsou taky tématem postelí, ale také přikrývky. Někdy, když podložka je studená, tak stačí úplně tenká flísová deka, která krásně zateplí. Ona je vlastně jako izolační materiál. Takže pokud je vám zima ze spoda, stačí takováhle úplně jednoduchá přikrývka, aby vám bylo ze spoda teplo. Což je důležité, protože když vám je hodně zima, tak se moc dobře nevyspíte. Deky jsou taky návykové. Jsou lidé, kteří od dětství spali pod péřovou duchnou, která je zavalila a pod lehkou dekou se nevyspí. A jsou obráceně lidé, kteří se pod tou duchnou udusí a uvaří a potřebují lehkou přikrývku. Těch je nepřeberné množství, plněné nejrůznějšími materiály. Takže je potřeba si najít to, co vám vyhovuje. Zase ta váha nebo lehkost té přikrývky také působí. A dnes s překvapením jsem zjistila, že už se prodávají takzvaně těžké deky. Na to je potřeba si uvědomit, co to vlastně dělá. Těžká deka vám vlastně zatíží, působí plošný tlak, který je příjemný, ale snižuje napětí. Dá se s tím pracovat, takže když já jsem unavená a velmi neklidná, protože jsem přetažená, tak potřebuji za prvé teplo a za druhé právě trochu zátěž. Takže na tu normální deku si položím ještě tuhle klasickou vlněnou těžkou deku. Ono mi to pomůže se uklidnit. Pro člověka, který ale je hypotonický, tak může tahle zátěž způsobit příliš velké snížení jeho napětí. Hypotonus znamená nízké napětí. Když byste o tom uvažovali, tak je potřeba tohleto vědět. Ten plošný tlak působí uklidnění, ale také snížení napětí. A je potřeba vědět, jestli to potřebuji nebo ne. Já vlastně používám takový ten cibulový systém, že mám jednu základní deku a podle toho, co potřebuju, tak mám ještě nejméně 2 jiné deky. Tahle je nejtěžší, tahle je středně těžká, ale velmi hřejivá a tohle je ta základní. A podle toho, jak cítím, že večer jdu spát, tak podle toho si naložím 1, 2, 3 anebo jiné 2. To není tak těžké a ta variabilita se dá někdy dobře využít. Já doufám, že jste se něco užitečného pro sebe dozvěděli a že si vyberete a vytvoříte tu svoji dobrou postel. A přeju vám dobrou noc.